Jsi ten parchant Tomca. My se známe? Pozveš mě dál, bude to jen chvilka. Ani chvilka, protože teď nemám čas. Jestli je to důležitý, přijď za mnou do kanceláře. Mě snad poznáváš, komisaři, ne? Jo, ty jsi Zach. Michal, ne? Aha. Co potřebuješ? Vyřídit si starý účty. Ty mě něco dlužíš? Ne. U kriminálky nedělám. Nech si ty keci a padej. Prohlídni ho. Sedni si. To je dobrý. Postoj. Říkali jste, že si se mnou chcete promluvit. Místo toho mě demolujete bejvák. Drž hubu a sedni si. Fajn. Připravím něco pití. Sedni si a zavři stopálek. Kvůli tobě seděl můj brácha 5 let v kriminále. Kvůli mně? Poslal ho tam soud a ne já. Kromě toho si myslím, že těch 5 let za 4 vykradený benzínky je tak akorát. Nebejt tebe, tak by neseděl ani den. Víš moc dobře, jak to tenkrát bylo. Možná si tam měl přijít s ním? Dostali byste to půl na půl. A nebo s tím pumpařem, který stráví zbytek života na vozejku. Drž hubu! Teď mluvíme o bráchovi. Ty ani nevíš, že nemůže za tátou. Protože mu nemůže odpustit, že seděl. Mám se rozbrečet? To je jeho problém. Jeho problém. Jeho problém seš ty hajzle. A my jsme tady, aby jsme ten problém jednou pro vždycky vyřešili. Rozumíš? Takový věci dělat nebudeš. Mýmu bráchovi ne. Ty nevíš, co zkusil, než sehnal ten žebřík. Na takové věci se musí brát ohled. Takové věci se nemůžou jen tak přejít. Já ti seru na to, co komu ukrad, ale mě zachránil život. A ty ho dáš zavřít, ty hajzle. Takový věci nemůžeš. Posloucháš mě, ty kšindle. Nemůžeš! Vstaň a padej! Padej! Martine? Martine? Zdar. Máš cigáro?